Takže chtěl jsem se dívat další dalším díle z motelu Medvídku. Těch, jo správně, děláme znovu druhou noc, ale těch ošklivých medvídků. Jdeme na druhou noc. Prostě nějak nezdržovali. Druhá nocka, tak jo. Nocleh. Tak já tak jo. Zaměstnanecká zpráva ČO 10. Úterý motel. Je ne, co se už mi dole četli. Jdeme hrát. Já se docela bojím. Už jsem na dlouhou dobu tady tu hru nehrál. Jak jste si mohli všimnout, není to dobře vidět ta mapa, když ji trošku přiblížíme. Vidíte, hezká mapa. A i co ukáže to červený, že? Jako já to mám při počítači tam, a to byl že úplně první díl, co natáčel při prvním počítači. Tak jo. Hej, to jsem opět já. Doufám, že se ti daří. Já nevím, jestli se mi bude dařit teďkon. Panebože. Já jsem se lekl, lidi. Medvídek! Jsem zapomněl úplně, jak se to hraje. Může být sem let, prosím. Ne, jsem debil. Ne. Dneska se mám hrát jenom chvíli. No jo. Co to? Já jsem trošku ta hra vypla, lidi. To je tak jasné. Už je pryč, fuj. Už mi se to někde rozbilo. Už víc nechci. Už jsme tady tu hru úplně zapomněli, lidi. Já nevím, jestli bychom měli dát další díl. No, já nevím, jestli tu hru tak nou... Nemám, že bych tady tu hru na to mohli přeskočit. Znova? Znovu dělat jsem srandu. Chala kurva! A to z dvojky, to je to lepší. Jsem to zase nejlepší. A kurva. Já to nemůžu. Ježišmarja, ona je tady. Ježku, jde na tu opeli, na tu holku, musnou, ošklivou. Vaše druhou noc dneska zvládneme. No, vždycky nevím. Tak jo, hotovo. Protože se ještě něco nerozbilo, prosím. Já se zase nerozbil moje místnost. Ne, zase se tím počkáme. Podíváme se zase na naši mapku. Českou. Tak a že při prvním dílu jste to možná neviděli. A to jste slyšeli nějaký jako divný zvuky pozadí, tak to se vaří řízky. Že mi je skvělý k večeřce. A uvidíme, že se ještě něco porouchá, nějaká nedo. Bože, co to říkám. Ale dneska každý díl uděláme jednu noc. Tak je u nás vždycky takový u nás zvyk. A já vždycky nevím, jestli se moje kamera nikdy nevypne, nebo jestli se neskončí tamto video. Tak už se divíte, se že natáčím tak málo videí. Zaprvé nevím, co bych tak natáčel. Já možná už vím, co bych tak natáčel. Jste se dívali na LEGO Story, vidíte? Tak to bylo přesně natáčet takovou hru. Ale to se máme se zbavit o našem ošklivém motelu Medvídku. Slyšeli jste to? No to je jiný, co se už tady minulé stalo. Chvíle, koho šetáte? A ještě to není můj. Ježi, to volá někde jinde. Že to se žel, že ty telefony lákají ty medvídky, ale já nikam chodit ani nechci. Přestávat ty telefony. Slyšel nějaký youtuber, který tady tu noc, no, Češi tady tu hru ani nenatáčeli nikdy. Jako Češi ne. Jako já jsem možná jako ten mezi těma pár lidma, který natáčel tady tu hru. Prej, že jste byla to jako jednou Kikina říkala, že tady ta hra se jí prej líbí. Tak. Ale ne, co mi se tak nenávidím. Další medvídek otravný. Promiňte lidi, to to nespadla na poliska, já jsem dělal schválně. No ne schválně, jsem omylem udělal. To jednička hnusná. No ne, to je pod postýlka. Poslyším tu hnusnou hudbu. Hrubkou. No co to říkám, té ruštině. To je
Cože chce to? Ale... Fuj. Zvládli jsme to, lidi. Už pojď. Oni tady, to je zase tady medvěd. Už zmiz. A už se nechci vidět. Ještě chvíli počkáme. Vdýcháme. Ne, to bych měl udělat teď, nebo to jako dělat nebudu. No jo, udělám to. Dobře, ještě by se mi to hodil. Čukat, tak je tady něco porouchané? Jo, můj telefonát. Kolik jasně hodin? Je 5 hodin, to už musíme zvládnout, lidi! No žádný medvídek už by nás neměl zabít, podle mě. Zde to bude vyzovat zapíná, kvůli čemu, lidi, nevíte náhodou? Ale lidičky, kdybyste se mě ptali, jak jsem tady z toho hru sehnal, tak... To musíte si buď koupit jako disk ve společnosti Špidla, k tomu, že to třeba na váš počítač napsal Špidla, no, vám to najde, možná Motel Medvídku, jak se na vám koukejte, nebo si to někde kupte, třeba možná to bude v našem obchodě. Promiňte, slyšeli jste to? To písk! No tak tady to písk, to jenom je nic, to je prostě můj táta písk, no nevím. Jednou takovou houkačkou, chápete? Tady jsme zvuk slyšeli. Je hodně hlasitej. My jsme to zvládli, lidi! Yes! My jsme zvládli druhou noc! A jak víte, lidi, ještě není konec. Tady máme, že nám se už otevřela asi tam ta, jak se to říká? Třetí noc. A my ji dneska dělat nebudeme. My budeme dělat ve příštím videjku, lidi, že ahoj, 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 že čau, dnes lidi, ahoj, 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 ahoj.